Nějaké PAčka viděli, že to tu stávame, zatiaľ nám neprišli minžovať, takže asi v pohode. To bych jim radil. Já také no, ale tak. Třeba A vo Faranaku je zima, chalani, abyste věděli. Je jedno, když budeme v autě. Patulo, šašku, vylez. Je prerobené obrajny, potom zaparkovať. Určitě má. je na zaroší. Tak já už jsem ti dal. Předo, předo. Já jsem tady násilňovaný, ty kokos. Tak a takhle můžeme zůstat. Tak toto máte to. Pustíte ma von. Kdo se ptal? Je zima už. Jo, on tady umrzne. Místo by jsou přijel. A fakt už mi je zima. Venku minus 20, ty kokos. Eru, já ti nemůžu dát teď, já už nemůžu. Yes. Ti dám zítra. V pohodě, v pohodě. Ne, já jsem si dal posledku. Ale ještě LT kolonel. Ale ty Jabana to vie viac, jak vy. Musíš to dlouho držet, ono se to pak začne dělat samo. To se vytáhl toho našeho šoféra, vole. My jsme to. Hodností horší šofér. My jsme Panzer Division. Jo, tak ale... Kolik si před náma, před náma, Fifo. Fifo, před náma. Jo, na lavo je 20 rozgama. Vím. A viete, že ja tu máme. Jo, my jsme dostali zase nějaký AT. My nedostali od vás. Fakt? To nám dává damage? Jdem to pročistit, dva. Jo, ty golníčky, pokusík je. Před námi, Covat! Ustupujte. Napravo, Fifo, napravo. Těm pillboxům. Držte u pillboxu. Co to je, oni stále chodia. Zabijam. Eru, vystřihela. Co to sakra bylo? Tak to bylo docela úspěšný, jo? Aček Poláka. Už střílí po nás. Kolik? Zastřel toho. Oh shit. Musíte si to hlídat. Kavu. No, vidíte, rozstřelajte ho, jdeme. No, a jdeme hned. No, vidíte. Střílej, Fifo. Nabím. Eru! Nabím, povídám. Bacha jsou. Je hodně 20 těch běží aspoň. Kurva. My se ujíždět, takový. Jeďte popředu, ne pozadu. Ty točíš, vole, jak holub na báni. Tam kolik tady máte těch kolíků? Já jsem si říkal, že jsme měli vypadnout už dávno. Bacha, nabouráte. Já jim jdu dozad jako těm kolíkům, ale jich je tady několik, to nevím. Nabím. Kurva, jde. Bacha, za váma tady! Kurva, styky nás, jsme v píči. Koľko máte? 10%, teď jim zpravdu. Pána, nehraj sa. Dobrý, já jsem blokoval. No, další! Ne, to v píči. A je to fakt. Nabím. No a jsem mrtvý. Druhé ty podpaný. Upravuj otisku. Ešte žije. Máte bandáž, máte někdo bandáž, že? Já jsem měl bandáž. Tak, poďko. Počkej, pán. To jsem já. Slyším granát. No, ale jsou v piči, jo. Už nejedou. Prebijám. A jsou v piči, jo.
Jako PTčka a CDTčko, takže čo chceš. Strelaj, dobre. Tak, Nice. armored car za armored caru. Jsou hnedka před náma. Granát jsem mrtvý. Střílej do těch Samozřejmě, trenček, jo jo. Ale kde tam byl ten, který já jsem ho neviděl. To ich ani uvidíš, oni ich hádzajú tak, že dopadne a hneď vybuchne. Pekný. Ale na druhou stranu... Jenom, no... Je otečená na nás. Ale môžeme 990. pušť, ona sa nemá kam stiahnuť. Tá puškana. Keď to puštám, jaký by... Je. Jsou naši rusáci a já tam po nich poslal, ty vole. Ale dobrý, uhnuli kluci. Ne, že pošlaš po nás. Jo, dívám se, že tam jde. Mám pocit, že oni skapali s tým ACčkem. Jo. A my si jdeme napadně skovat. Jo, ale já když tak se otočím zády, abych mohl. Tam je 20-ková puška, áno. O, veža tu je, ale... Jeden kolik dat? Myslím, že už je dat. Doufám. Jo, ten na lavo je dead. Ještě tento. 20 na následných postále. Nabijam. Mamon. To byla pasta. Jo. Je hitnutý. Nabijam. Utěká, ten už nemá nič. Všetko myslel. A vlastně Trenčce. Jo, už ho vidím. Jak možná, že je už? ACčko jde na nás a 12-7. Asi by som sa... Před náma. Ďalšie mám on raše. Mám on raše vo veľkom. Tady někde, tu je. Zabitý. Ničím. 20-kové kolečko je predu, dekrúnuté. No poď tak na tú skalu, hladko. OK. Bacha za nami. Všetko zničíme, čo stávajú. Tady bol niekde kolik, dúfam. Byl. Tam před náma. Siličko. Southwest. Musíme ho zničiť. Stávajú bejsku. Počkej, poď. Necháme sa hitovat chvilku. Co je? Je to moc. Jo, sťahuj. Ty kudy? Tá 12-7 má všetko. Northeast? Ustavili tu bejsku. A 12-7 tu není. Kde je ta pejska? Nevím, povedz mi. To je zničená? Za nami. Jed. To minul. Minutu. To je ten, co nás pronásledoval. Dozad, jo. A 12-7? Akorát. Tak momentálně by se tak hodila ta 12-7. No, to není dobrý. Asi jsme dead. Tak momentálně by se hodila ta 12-7, či čo to je kolik? Dobre, to a počuť, si to poviem to nebudete. Jo, to je ona, to je to, co jsme viděli předtím. No. Dobre, už si tu. Makaj, stiky. Či mám on? Neviem, toho logistiku. Dobre, môžeme Ok, vyskočíme, zničíme a utěcháme. Za náma! A, dostali jsme. Počkaj na mě. Já mám stále plán zničit onej. Vyskoč. Počkaj, mám bandáž. Poďte viac na Northeast. Utíkaj. Myslíš, že prežili, či už ne? Hej, Dobre, jaký útěk. asi vás počujem. O to bejsky, cimaj. Počkej, Ne. mám odráž. A jo, vidím. Jo, je tu tam. Jáhnu doplnit ty dimenzie, nebo ty mámony ještě. Jo, vydrž. Máte mamony vůbec? Nie. Tak Máme bajonety a pušky, ideme po prvý skále. oni tam majú... Vidím ich?
Daj mi sem světovicu. Už jich nevidím. Kde je ta cesta? To ještě Děkujem. Můžeme? Ještě musíme A jít. Southwest? Dole. Na Southwest, pojď. Polis. Ještě Dobré. vidím medika, pojď. Toho musíme zabít. Ok, zabij ty. Pobalo by to milé, ale je tam. Nabíjaj. Ok, další kolik dat? Těch koliků. Zabiju, je to žena. Pod náma. Ne, nedostali. Solik? Southwest? Jsou tady, jsou na cestě. A i tady kleší jeden, ale To je jedno, to je na cestě. Jeden dole, tak je. jeden dead. A tak to tady dal na zemi. Začí. Otras. Ty tak tady jazdí s logistikou. Strom. A jo, už ho vidím. Kurva, to nebyl chytrý, to nebylo chytrý. Je zabitý. Před náma. Jo, Před náma. Oh shit. O, další. Já jsem nekoukal, já jsem se koukal na mapu. Nalevo. Jo, já už vidím. To je z nějak. Mhm. A už je tady před náma. Kolik? Jeho, Bama to. další pomal. Southwest, jo. Vidím. Jsou tu dva. A další tady někde. Jo. Šel nahoru. Kurva, mina. To je v prdele. Mám on. Máme 5. Já jsem si zrovna říkal, že bychom měli jet do té garáže. Jo, čekaj, no.